Vítám vás u dalšího videa, který se týká Freuda a psychologie. A pokračujeme dál ve výkladu snů a budeme se zabývat třetí zvláštností vlastně snů, takovou úvodní. A to, že ty sny, pokud se všímáte, tak z těch našich zážitků, vzpomínek a podobných věcí nevybírají jen ty nejdůležitější věci. Právě naopak. Když se na to podíváte, tak v těch snech figurují dost často věci, které jsou naprosto nicotné. Kolikrát se úplně probudíme a říkáme si, co to bylo za divný sen. A Freud to popisuje následovně. On tedy cituje Hildebranda, který řekl: Podivuhodné je, že sen zpravidla nebere své prvky z velikých a závažných událostí, ani z mocných a hnacích zájmů předešlého dne. Nýbrž z vedlejších přídavků, abych tak řekl, z bezcenných drobtů nedávné nebo starší minulosti. Smrt v naší rodině, která nás tak zrušuje, že pozdě usínáme, zůstává setřena v naší paměti až do prvního bdělého okamžiku, kdy se do ní vrátí se zarmocující silou. Ale bradavice na čele cizího člověka, kterého jsme potkali a na kterého jsme nemysleli ani na okamžik, sotva jsme ho přešli, tato bradavice hraje úlohu v našem snu. Tak tahle docela zábavná pasáž podle mě skvěle vystihuje přesně to, co se v těch našich snech děje. A právě tato věc, to, že vlastně ty sny reflektují dost často pro nás zdánlivě naprosto minoritní a nedůležité věci, tak vlastně hrozně stěžovali lidem v těch staletích, aby brali sny vážně. Jo, hlavně ti vědci, že jo. Pokud nebereme náboženský, tuhle ty skupiny a všechno, že jako sen je věštec a kdo ví co, tak z hlediska vědeckého prostě to nepůsobilo moc jakoby věrohodně. Jo. A to je podle mě docela problém. On tady dál cituje Havelocka Ellise. Hluboké vzruchy bdělého života, otázky a problémy, které naplňujeme svou hlavní, volnou duševní energií, se obyčejně neukazují snícímu vědomí. Pokud se týče bezprostřední minulosti, zpravidla se vynoří v našich snech nejméně významné, náhodné, zapomenuté dojmy z denního života. Duševní činnosti, které jsou za bdění nejintenzivnější, spí nejhlouběji. Tak tohle je opravdu docela takový zvláštní paradox, který Freuda docela provokoval k dalšímu přemýšlení a vlastně vedl ho k tomu, že dál začal zkoumat původ a vytváření snů.